Ahoj kamarádi, přátelé, vítám vás u další recenze mých karet. Tentokrát je to recenze First Impression, neboli první dojem, takže budu to s váma rozbalovat ty karty. Podíváme se na to, jak vypadají, jaký mají materiál a celkově jdeme na to. Tak, já jsem se na to připravila kudlu. Děláme to. Se moc těším, že mám doma týden a čekala jsem na to, až je budu moct s váma rozbalit. Tak, chtěla jsem jenom pro porovnání. Tohle jsou karty Kyle Gray a Lily Moses. Tady ta dvojice má na svědomí i karty Anděle a předkové. Takže já jsem moc natěšená, protože tady toto jsou jedny z mých nejoblíbenějších karet. Opravdu nádherný, kvalitní, úžasný, hluboký karty. Dělala jsem na ně recenzi, to byla úplně moje první recenze na karty, kterou jsem natáčela. Můžete tam vidět i to moje nadšení z těch karet. Opravdu to jsou jedny z top karet, které bych vám určitě doporučovala. A tady ta dvojice má právě na svědomí i tady tyhle kartičky. Nejsem si jistá, které byly u nás dřív vydané, jestli tyhle nebo tyhle. Ale každopádně mám od nich teda velké očekávání, mám na ně velké očekávání, protože vzhledem k tomu, jaká kvalita byla tady tahle u těchto karet, tak čekám, že tady toto bude bomba, tak doufám, že tomu tak opravdu bude. Formát je plus minus stejný, tady ty kartičky vypadají delší, ale podíváme se dovnitř, uvidíme, jak budou vlastně vypadat zevnitř. Tak, vidíte ty barvy? Tohle prostě, to jsou moje barvy. Tohle já miluju. Světle modrá, fialová, to jsou prostě moje barvičky, jsou nádherný. Už teda, když jsem ty karty brala do ruk, když mi přišly, mám teda objednané přes e-shop megaknihy.cz, jinak doporučuji se dívat tady na ten e-shop, protože myslím si, že ty ceny jsou tam celkem přijatelné. Rozhodně jsou levnější než třeba v některých knihkupectvích, ale samozřejmě záleží na vás, koho chcete podpořit, je to na vás. Takže jdeme se na ně podívat. Strážci světla teda obsahují knížku a 45 karet. Tady vidíme autora těch ilustrací, Kyle Gray, a tady vidíme náhledy vlastně nějakých těch kartiček, zase je to od nakladatelství Synergie, tady máme dokonce cenu nějakou 259 korun, nevím, jestli to úplně stálo tolik, mám pocit, že byly levnější, ale už když mi ty karty přišly do ruky, tak jsem si říkala, ajaj, kdybyste si ty karty mohli zvážit, tak byste viděli. Doporučovala bych teda e-shopům, aby dávali gramáž těch karet, protože už to vám hodně napoví o kvalitě těch karet. Tyhle jsou úplně lehoučky, na to, že jsou tak velký, že ten formát je velký, tak ta krabička je lehká, takže čekám, bohužel asi ta kvalita nebude úplně top. Máme tady teda vysouvací balení, není to takový to klasický zaklápěcí, je to vysouvací, což asi bych neupřednostnila tady toto vysouvací. Je lepší to zaklápěcí za mě teda, ale proč ne? Krabička je měkká, jo, vidíte, že jde krásně ohnout, takže nic moc kvalita, no, bohužel. Jako kvalitu nepochválíme, tady v tomto samozřejmě uchovávat můžete, bude to fajn v tom uchovávat, ale tohle se vám za chviličku vylítá nebo zlomí nebo nějakým způsobem ničí. Takže doufejme, že to napraví strážci. Tak, tady máme knížečku, aha, tak to jsem teda trošku neže zklamaná, ale vidím, že ty karty opravdu nemají tak velký formát, jak jsem čekala, takže tady máte vlastně tu krabičku, do které to můžete potom vkládat. Mám pocit, že tohle je starší verze karet, že nevím, jak staré jsou tady tyhle, ale mám ještě jedny Oshův tarot a ten je podobně vlastně zabalený, jo, od tady toho nakladatelství, takže myslím si, že toto jsou nějaké
starší verze karet nebo starší způsob balení těch karet, potom to asi začali dělat tady v těchhle, což je za mě teda mnohem praktičtější, mnohem lepší. Takže uvidíme. Tak jdeme se podívat na tu knížku. Knížečka je teda z recyklovaného papíru, taková lehoučká. A tady vidíme, že to je z roku 2016. A Synergie Publishing vydáno 2017. No, takže je to možný, že opravdu tady jsou to jakoby takové nějaké starší typy těch karet, ale tak to vůbec nevadí. Jo, vůbec nevadí. Můžeme se na ně podívat. Tak, tady máme nějaký obsah. Tady vidíte, jak používat vykládací karty, předmluva, obsah karetního souboru, anděle, na nebe vzatí mistři, bohyně a bohové, dvojplameny. Je taky kapitola sama pro sebe. Na to bych mohla i natočit video, jak já to teda vnímám, ty dvojplameny, že to opravdu není o nějakém partnerském intimní soužití, ale je to trošičku o něčem jiném. Tak, navázání vztahu s balíčkem karet. Tak zase tady máte, jak navázat vlastně vztah s těma kartičkama, protože to je moc důležitý, než začnete pracovat s kartama, abyste se na ně napojili, aby vám dávali co nejlepší a co nejpřesnější vlastně napojení nebo informace od vás, protože to je vlastně taková, představte si ty karty jako prodloužení vlastně sebe samého. Jo, to je takové prodloužení něčeho, co vlastně nemáte, jako by to byl ještě nějaká třetí ruka, třetí noha nebo něco, třetí oko, prostě něco, co máte navíc a vlastně stahuje vám to informace z toho informačního pole nebo z té intuice. To, co potřebujete vlastně stáhnout z těch energií, to, co vlastně, na co si nemůžete jinak nějakým jiným způsobem sáhnout. Proto ty karty jsou to prostředníci. Jsou to něco tak, jak já používám jako terapeut při práci s klienty, kyvadlo a tabulky, což je taky vlastně prostředek pro to, abych já se dostala napojila se na klienta a na jeho podvědomí a na jeho bloky, které má energeticky v sobě uložené, tak i toto je vlastně jeden z dalších nástrojů, jak se na sebe napojit. Takže tady máte rituál modlitby k vytvoření pouta s kartami. Krásný, to je určitě to doporučuju. Svobodná vůle, zákon přitažlivosti. Tady máte krásně popsaný takový základní věci. Co je to svobodná vůle? Že každý z nás má svobodnou vůli a proto není vhodné se míchat do života jiným lidem. Nebo tady v tom významu je to tak, že vlastně dokud nepožádáte o to, aby vám bylo pomoženo jemnohmotnými bytostmi nebo prostě vesmírem, jak už si to nazvěte si to, jak chcete, jak je vám fajn, tak vám pomoženo nebude. Pokud si to budete blokovat a budete podvědomě tam mít nějaké přesvědčení negativní nebo něco, co vám to blokuje, že to prostě nechcete přijmout, tak vám prostě pomoženo nebude. To je ta svobodná vůle. Vy musíte projevit jakoby ten impuls nebo musíte požádat, vy jste tím, kdo řídí svůj život. Zákon přitažlivosti, poctivý přístup, jo, zase o tom, že obracíte se vlastně ke kartám o radu, musíte být otevření. To znamená, nesmíte se bát toho, že vám tam přijde odpověď, kterou nechcete slyšet, protože ona vám tam přijde. Tam přijdou odpovědi, které často nechcete slyšet, nechcete vidět, nechcete se na to podívat, protože sami to určitě znáte ve svém životě, že je to tak, že prostě na některé věci v životě není úplně příjemný se podívat na sebe, jo? Že to je takový, že prostě jak kdyby vás někdo ždímal ve ždímačce, jako že prostě sakra, to nejsem já, tohle není ono. Ale opravdu potřebujete být k sobě poctiví, aby vám ty karty dali maximum. Samozřejmě můžete s nimi pracovat, jak chcete, jak uznáte za vhodné. Ale pokud k sobě budete poctiví a upřímní, tak vám přinesou největší dar, největší vlastně posun v tom osobním rozvoji.
jak si navýšit vibrace, než začnete pracovat, míchání karet, výklad pro sebe, výklad pro jinou osobu, zase způsoby, jak s nima nakládat a zase dobře se bavte. To je důležitý. Se u toho hlavně bavit. Tak tady máme popisky jednotlivých karet. Archanděl Michael, důvěra v nebesa. Tady máte vlastně popis nějaký Archanděla Michaela a nějakou širší interpretaci té kartičky. Bílý orel, duch předků, božský dirigent, Brigit, vnitřní síla. Vraťte se k celistvosti, uvědomte si svou sílu, Buddha. Jo, takže ke každému vlastně máte tady nějakou vysvětlivku. A to je všechno. Takže tady praktická příručka, taková jednoduchá. A už jdeme na ty samotné karty. Takže ještě rozbalím. Zase vidíme, že nemají nějakým způsobem zdobené ty kraje. Jsou to čistě jednoduché karty. Tak. Takový formát, řekla bych, klasická karta. Když si představíte hrací, takové ty původní hrací karty, se kterými se mastí mariáš, tak to je takový formát. Kvalita je, musím říct, že dobrá, překvapivě. Nejsou úplně měkký, nejsou teda jako extra tvrdý, ale myslím si, že úplně dostačující. Jo? Není to jako extra tvrdý, ale myslím si, že by mohli něco vydržet. Jo, to mě překvapilo, už jsem čekala, že tím, že ta gramáž je taková nízká, takže to bude nekvalitní, ale určitě je to lepší materiál, než jsme měli třeba tady některé z těch jiných karet, zrovna ten nemám po ruce, ale jo, takže myslím si, že kvalita je fajn. Jsou hezky ořezaný, to je taky jedna věc. Já vám budu dělat recenzi na jedny kartičky, jmenují se Kouzelná moc květin. A ty, když mi přišly, tak byly tak nekvalitně ořezaný, slepovali se k sobě, opravdu to nevím, jakým způsobem vlastně ti výrobci ty karty řežou, ale tohle je poctivě ořezaný. Jo, poctivě ořezaná karta, nelepí se to k sobě, protože třeba jak mi přišly právě ty karty ta Kouzelná moc květin, tak ty byly normálně nalepený k sobě. Ještě jedny karty mi to taky udělali, to vám potom ukážu v těch recenzích. Takže když to vlastně odlepili, tak se vám i trošičku toho tisku vlastně slouplo z toho, jo, a bylo vidět, že je to ořezaný tak nekvalitně, že vlastně tam zůstávají na těch krajích takový cucky, zbytky, prostě zářezy. Tady ty jsou opravdu krásně ořezaný, takže možná to je stará poctivá kvalita, tím jak jsme to tady pohanili ze začátku, že to vlastně balení není tak úplně top, tak zase ty karty uvnitř, ty jsou fakt pěkně ořezaný. A připomínají mi opravdu ten Ošův zenový tarot, i tou velikostí těch karet, takže možná to byla nějaká doba, kdy to takovým způsobem dělali. Ale materiál je fajn, musím říct, že fajn. Zpracování je pěkný, hezky je to ořezaný, tvrdost je úplně v pohodě. A díváme se na ty ilustrace, takže co tady máme? 2 Miriam posvátné vidění, zvolte si odpuštění a uzdravte se, nechť ve všem vidíte světlo, nezapomeňte, že láska nezná hranic. Takže tady takový, máme tady teda vždycky nějaký obrázek a k tomu popisek, Cernunnos, životní síla. Jo? Takže takové symbolické postavy, které nám vždycky něco připomínají. Mě tady ta karta úplně evokuje, pokud jste se mnou dívali na recenzi karet Anděle a předkové, tak on tam je taky, akorát se jmenuje Lovec. No a jinak to vyobrazení je hodně podobný. Když se na ty 2 karty podíváte, kdybyste je náhodou někdo měli, obě 2, tak uvidíte, že ta podobnost je velká. No, takže vždycky tady nějaký popisek a hlubší potom najdete v té knížečce. Gaia, propojení se zemí. To je hodně podobný. Podívejte se. Teď tady asi nemám úplně tu kartu, jo, ale vidíte, že ty ilustrace jsou jako podobný, že je tam i ten havran, jo, je to hodně podobné. Je to vidět, že to je od stejného autora,
což mě nevadí. Já jsem ráda, protože ty ilustrace jsou pěkný a tam jsou v těch andělech a předcích ještě jako vymakanější. Tady to bych řekla, že to byly takový pokusy, ale i tak je to hezký. Isis projevy zázraků, vaše sny, vize a cíle se stávají skutečností. Karty jsou zase polomatný, jo, jsou takový, i ta zadní strana je taková, tady máme nějaké vyobrazení, nějaké posvátná geometrie a křídla hor, kosmická brána. Krásný. To je takového něco jiného. Božské léčení. Ony ty karty v něčem jsou podobný a v něčem jsou zase jiný. Jana z Arku, hlas pravdy. Jo, takže tady vždycky vidíte nějakou postavu, která vlastně něco znázorňuje nebo něco přináší, nějaké poselství. Duch svatý, Diana, soustředěný záměr, to je taky bojovnice. Ganesha, nekonečná hojnost. Buddha, posílené vědomí. Lady Venuše. Lady Portia, božský řád. To takové podobné malinko, jak jsou karty Orákulum bohyní. Tam taky najdete vlastně různé bohyně. Plášť moudrosti. Kuan Yin, péče a soucit. Krishna, oddanost. Vnitřní síla Brigit. Božský dirigent. Bílý orel, indiánská karta. Archanděl Michael, důvěra v nebesa. Tady máte vždycky nějaký popisek, jste v bezpečí, andělé vám stojí na blízku, zbavte se obav a dovolte, aby se stal zázrak. No, takže při tom výkladu vlastně nepotřebujete ani tu knížku, stačí vlastně si přečíst tady třeba ten popisek a nechat to působit na sebe tu kartu, co to ve vás vyvolává. Sám si odpovědět na tu otázku. Ježíš, odpuštění. A tady máme úvodní kartu, posvátná ametist, božská alchymie. Posuňte se za hranice svých možností, soustřeďte se na to, po čem toužíte. To je krásný obrázek, moc se mi líbí. Pavel Benátčan, prožití velkoleposti. Zajímavý. Panna Maria, Odin, duševní vhled. Naděje, láska a přijetí. Merkur, otevřená komunikace. No, tak to je teď schválně, jestli nám to padne ve výkladu, tady ta karta, protože Merkur je jinak, co se týče planet, tak znamení blíženců a teď mi se vlastně, tuším, buď dnes nebo zítra vstupuje vlastně slunce do znamení blíženců a jestli nám tam schválně padne tady ta karta Merkur, jestli se tam bude chtít objevit v tom výkladu, uvidíme. Máří Magdalena, Mahavatar, Babaji, tady někde nějaký jogin, kde jestli mě poslouchá, tak tomu to asi trhá uši, protože to všechno zná. Zelená Tára, víra, lidskost a schovívavost. Velitel Aštar, pobídka k činu, ujměte se velení, Šiva, transcendence, Šekina, posvátné já, Serapis Bey, na nebe vstoupení, Sanat Kumara, aktivace světla, Saint Germain, uvolnění karmy, Rádha, plamen duše. Tak. Takže takové kartičky strážci světla. Co bych k ním řekla? Jestli jsou pro všechny, no určitě si myslím, že i pro jako první karty úplně bych asi bych si je nekoupila jako první karty. Možná bych volila něco takového veselějšího, obrázkového, ale samozřejmě záleží na tom, jaké jste nátury, co vám vyhovuje. Za mě je to takový mix všeho možného, tady ty karty, že nemají vlastně určený
jednu tématiku, je tady opravdu, ty postavy jsou z různých dob, z různých sfér, z různých časoprostorů, z různých prostě mýtických, jsou tady vlastně andělské postavy, jsou tady postavy z buddhismu, hinduismu, z křesťanství, prostě je to mix všeho možného, takže každý si tady najde, jsou tady nějaké ty severské mytologie, jo, je tady prostě opravdu úplně všecko možný, takže je to takový multikulti mix. Indiánská tématika, jo, je tady opravdu všecko možný, takový namixovaný. Že bych byla úplně 100 pro za tady ty karty, asi ne. Není to úplně top. Nejsou to úplně top karty, které bych si asi vybrala. Ale samozřejmě každý jiný, každému může sedět něco jiného. Takže pokud vás zaujaly, tak můžete vyzkoušet tady tyhle ty kartičky. Určitě se s nima budu seznamovat víc. Najdete je ve výkladech, uvidíme. Ono také ne vždycky, když člověk s těma kartama začíná, tak i na ten první dojem, samozřejmě ten první dojem je důležitý, ale už se mi několikrát stalo, že na ten první dojem ty karty byly takový jako nic moc. Říkala jsem si, tak to asi nebudeme úplně kamarádi. A potom, když jsem je začala používat, nebo v nějakém období mi byly bližší, tak jsem s nima začala pracovat a staly se mými oblíbenými. Takže když už si koupíte karty a budete mít pocit, že to není úplně jako ono, že s váma úplně nerezonují na tu první dobrou, dejte jim ještě chviličku čas. Samozřejmě může se stát, že pokud vám ty karty nebudou vůbec sedět a nebudete je brát do ruky, tak potom nemá cenu si je nechávat a můžete je třeba poslat dál. Jak jsem říkala v tom svém úvodním videu, můžete je klidně třeba někde prodat, aby sloužili někomu dalšímu. Je škoda, aby byli doma a nikdo s nima nepracoval. Takže, ale rozhodně říkám, dejte jim šanci, dejte šanci určitě nějakým kartám, které si vyberete podle mých recenzí, a když se vám třeba nebudou zdát, i když si je koupíte, tak ještě chvilku vyčkejte, ono možná potom se na ně naladíte. Tak. To byly teda karty Strážci světla, takže takový multikulti mix. Já se to tady pokusím vložit do toho otvoru a budu se teda těšit s váma na nějaké jiné recenze. Mám jich ještě připravených spoustu, takže máte se na co těšit. Jinak pokud byste se chtěli dozvědět víc o mojí práci, kdy pracuji jako terapeut s metodou SCPR, což je odblokování pomocí kyvadla, tak všechny informace, kdybyste se chtěli objednat na terapii, najdete v popisku videa. Najdete tam i další moji nabídku služeb, jako jsou konzultace nebo výklady na přání. Mějte se moc hezky, děkuji za zhlédnutí tady této recenze. Pokud byste ještě neodebírali můj kanál a bavila vás ta tematika, se kterou tady pracuju a ta moje tvorba, tak prosím dejte odběr. A kdyby se vám líbilo tohle video, tak budu ráda za like a komentář. Mějte se moc krásně a zase na viděnou.